postu hejtmana 2020 za dlouhodobou práci v propojování církve a veřejnosti získal páter Stanislav Přibyl, doktor teologie, kněz a administrátor římskokatolické farnosti arciděkanství Horní Police, Jezve a Žandov. V letošním roce se slavnostně otevíral rekonstruovaný areál poutního kostela Navštívení Panny Marie v Horní Polici. Je to jedno z naprosto výjimečných architektonických míst, myslím, že stojí za návštěvu, a je to asi nejviditelnější práce pana Stanislava Přibyla. Já si na něm vážím ještě to, že přestože je v Praze, tak se mu podařilo právě v Horní Polici vybudovat kolem farnosti komunitu, kterou navštěvuje celá řada nejenom místních, ale také přespolních, a myslím, že docela pověstné jsou diskuze u velikého stolu, kam své hosty zve právě na faře v Horní Polici. Získat poctu hejtmana Libereckého kraje pro mě mimořádné vyznamenání. Je to vlastně první vyznamenání svého druhu, které jsem v životě získal, totiž vyznamenání od civilní autority. Přece jenom se zdá, že v církvi bychom si žili jako sami pro sebe a ta, řekněme, civilní sféra taky pro sebe, a právě to, že se to teď propojilo a že od civilní autority je tu nějaké uznání a vyznamenání, tak to je pro mě nesmírně cenné.